Ahoj kamarádi, diváci, já vás zdravím u dalšího dílu Diablo 2 Resurrected v průchodu za Paladina, z Díladina, který už se dostal tady nakonec naší normální, v uvozovkách normální cesty, přeloženo do češtiny, průchodu na normální obtížnost, tedy první ze tří. A není tady nač čekat, myslím si, že tenhle ten konec bude zase takovej poměrně rychlej. Ty imunity tady nebudou, není tady vlastně nic, co by mě asi nějak výrazně mohlo překvapit a potrápit, takže to v podstatě taky zase jenom tak proběhnu v rychlejším tempem. Jak vidíte, ten damage je pořád dost veliký na to, abych se tady nemusel nějak výrazně zdržovat. Takže hodně peněz, pohodička. A oživil jsem dokonce i Mercenaryho, tak jsem zvědavý, jestli to přežije, nebo respektive spíš jak dlouho to přežije. Jsem celkem přesvědčený o tom, že to nepřežije do konce, takže spíše otázka kdy, než jestli. A ta jediná otázka, která možná tady trošičku zůstává viset ve vzduchu, je, jestli třeba ještě získá nějakou úroveň, protože on ty levely získává teďka strašně pomalu kvůli tomu, že nezískává zkušenosti. To je jedinej vlastně problém jeho, protože má prostě nízký level. Ten rozdíl mezi jeho úrovní a úrovní těch monster je teďka tak velký, že vlastně z nich nedostává zkušenosti. Což je vlastně takovej, řekněme, jakoby umělej blok, který vytvořili vývojáři pro to, abyste nemohli tou hrou proletět až moc rychle. Protože pak by vám vlastně stačily dobrý předměty, který by vám někdo dal, nebo byste si je nakoupili, to už je v celku jedno. A letěli byste tou hrou strašně rychle, protože kdybyste měli vlastně reálně za každý monstrum 100% zkušeností, který by vám mělo dát, bez ohledu na vaší úroveň, tak byste vlastně nejenom, že byste rychle letěli tím obsahem a z aktu do aktu a těma obtížnostma, ale hlavně byste poměrně rychle dosáhli i toho levelu 99, protože vývojáři chtěli docílit i toho, že vás zpomalí vlastně na konci, tak abyste nemohli nagrindit ten 99. level tak snadno. Takže tam právě proporcionálně vymysleli tuhletu brzdu, tak abyste toho prostě nedosáhli úplně přirozenou cestou tak rychle. Bohužel to za následek mělo jednu věc, a to je to, že od toho levelu 90, v podstatě 1, 2, už těch zkušeností získáváte tak málo, že vám nezbývá nic jiného, než chodit na jenom pár vymezených míst. A těch posledních pár levelů, opravdu třeba jako 96, 7, 8 a 9, tak v podstatě levlíte jenom tím, že zabijíte bossy. Diabla a Bála. Občas ještě Mephista, to záleží, jestli chcete z něj ty předměty nebo ne. Protože to jsou jediný monstra ve hře, který mají vysoký level. Diablo má tuším 94 nebo 5. Každopádně jediný monstrum, který má level 99, tak je právě Bál na Hel, takže to je jediný důvod, proč vlastně na něj chodíte, protože z něj jedinýho máte 100% zkušeností. A ještě teda z toho Diabla, protože Diablo má tuším 94, to znamená, že je tam pěti levelový rozdíl a to furt vlastně se počítá, že získáváte vlastně to maximum, který byste měli získávat. No, takže to je, co se týče těch zkušeností a toho vlastně grindu na level 99, no. Není to, jako můj názor je, že to není úplně ideální a rozhodně to není úplně příjemný grind na tom konci. Ale zase je pravda, že spoustě hráčům o tenhle ten grind na konci úplně nejde, protože aby vám ty buildy fungovaly, tak na to vám stačí třeba 85. až 90. level, čehož se dá dosáhnout celkem normálně standardní cestou, takže na tom by asi nemělo nikoho nic moc překvapovat. Tak já budu zatím hodnej a budu se mu snažit dávat i nějaký lahvičky, když bude trošičku v nesnázích. Tady on má právě problém, že on bude dostávat hrozně moc od toho
od toho foukání těch crusherů a samozřejmě tím, jak na něj budou postupně házet ty firebally, nebo co oni to hází, ty rarachové, tak je to prostě jenom otázka času, než by ho uhnípali. Tak, já se jenom pohlídám, aby tam šli všichni do toho portálu, občas se totiž stane, nebo stávalo se to takhle, že tam ti barbaři nevlezli, pak se vám to počítalo, že ten quest nebyl splněný. To jenom, abych si byl jistý. Co je tady na té lokaci teďka pro mě úplně bezvadná věc, je to, že ti rarachové mají tak málo životů, že je ten Holy Fire snadno zabije a tím pádem farmím docela dost zkušeností relativně zadarmo. A soustředím se tady jenom na ty Crash Beasty, protože těch Crash Beastů je tady taky dost a přece jenom jsou dost nepříjemný, když jich je hodně. Tak, nějaký lahvičky máme. Jo, nemusím se tady zastavovat. Na vyšší obtížnosti, pokud byste tu auru měli fakt silnou a věděli, že ten damage tam budete dávat, tak vlastně nemusíte do těch monster ani útočit, tam můžete si jenom hlídat tím pohybem vlastně, jestli to zvládnete vlastně ukočírovat. Takže to je docela výhoda takhle i tý aury vlastně pozdějších fází hry, kdy vy se vyhnete, já jen třeba tady, aby do vás nefoukali ty crash beasti a někdo, já nevím, aby do vás nestříleli tolik těch fireballů. Přece jenom se může stát, že v té době nemáte úplně takový rezisty, jaký byste si asi přáli. A to pak může pro vás být jako problém. Což vyřeší právě ta aura, takže jenom si pohlídáte, abyste takhle běhali někde kolem nich. Takhle třeba tady, jo, nikdo na mě nezautočil, takže mě nezranil. A já jsem schopný všechno zabít. Bohužel to ale znamená, že teďka asi zabijou. Nezabijou. Nestihli to naštěstí. Trošku to vypadalo, že by zabili toho našeho mercenaryho. No a já mám teďka Holy Fire auru na maximum. A mám z toho krásných 450 až 650 životů. Takže 500 průměr. Teda životů. Damage, takže průměr kolem těch 500, což je úplně báječný. 500 prostě na jednu ránu je úplně enormní damage. Jak vidíte, tak stačí vlastně jenom ta aura samotná, která rozdává hodně zranění. A nemusíte se vůbec ničeho bát. Tak, Crash Beast. Hele, a jdeme dál. Teď to je jako i fofr. Vás tady ale je. Naštěstí šli všichni po mně, takže jsem to tady vytankoval solo. A jdeme dál. Tady asi nemá smysl se nějak zdržovat. Vezmu to asi napřímo. Uvidíme, jestli tady není někde nějaký waypoint. Tady spíš trošičku hrozí víc zase to, že by dokázali uplácat toho mercenaryho. To bylo trochu nepříjemné. Jo, takže kraj mapy je tady. Což je mi tak nějak jedno, kde je. Prostě se budu držet toho kraje a doběhnu si rovnou až do Crystalline Passage, protože prostě do té doby nepotřebuju tady se nějak zbytečně zdržovat. První dva úkoly mám splněný. Tak vidíte, jak on se někde zasekne vlastně za mnou, že okamžitě dostává nějaký damage od těch monster. A taky vidíte, vlastně pořád má tu 18 úroveň a ty zkušenosti mu lezou nahoru strašně pomalu. No, teď by se dalo možná říct, že farmíme ty zkušenosti stejně rychle. Což je tady jenom takový falešný pocit, že jo, protože já těch zkušeností na další level potřebuju mnohonásobně víc než on, takže. No, chodci se snaží.
Chlapci se snažili, ale bylo jim to celkem k ničemu. Že by waypoint? Ne, tady dost. Kdyby tady nebyly ty monstra, kdyby tady byl waypoint. A často takhle, když vidíte tuhle tu vlajku, tak je to znamení, že tam je waypoint. Ale nemusí to být úplně pravidlo. Já jenom mrknu takhle a přece jenom. Když máte tu možnost, tak si tam waypoint takhle seberete. Já už jsem to zmiňoval několikrát. Když se tady takhle objevíte, že není vůbec špatný si to právě takhle naskautovat v okolí cca půl až jedné obrazovky kolem toho vchodu. Moc času vás to nestojí a obzvlášť na vyšší obtížnosti potom není úplně od věci mít vlastně waypoint navíc. Tak, vzhledem k tomu, že ještě nemám Cannot Be Frozen, tak tady to může být občas trochu nepříjemný, když těch Frozen Keeperů bude hodně. Hele, Evil Urna. Dobrý. Naschledanou. Přijdu zas. Takže tady samozřejmě waypoint chci najít, protože budeme chtít zachránit Anju a pak se sem vrátit. Tak, aby jsme to měli snazší potom, abych to nemusel probíhat. Když je pravda, že ten waypoint předtím jsem měl, takže to není úplně, řekněme, životně nutný, ale je to zkrátka lepší. Tak tady u těch lordů samozřejmě nepříjemnost je to, jaký mají oni dosah oproti mně, protože většinou s těma těma postavama nablízko máte v ruce nějakou sekirku nebo meč, prostě jednoruční zbraň. A to taky v drtivé většině případů znamená, že máte dosah té zbraně jenom jedna. A to je problém, protože ti lordi mají dosah tuším dvě, možná i tři, si nejsem zcela jistý. Minimálně dva každopádně, to jako je úplně jasný. A je to nebezpečný hlavně kvůli tomu, že když se někde zaseknete, tak na vás často můžou i útočit, prostě spoza nějaký lokace. Tak tady do chatu, teďka vy to možná nevidíte, protože to je za takhle jako mým obličejem, nebo nad mým obličejem to teďka bude vyskakovat. Nějaký člověk píše teďka do tradu, jaký má předměty. To dělá teda málo, kdo se přiznám, ale je to jedna z možností vlastně, jak vytradovat předměty. Když si třeba úplně nejste jistý za co, nebo za kolik byste co prodávali, nebo se chcete prostě jednoduše zbavit nějakých předmětů, který nechcete, tak lze vlastně poslat takhle do chatu ty předměty. A on už se vám pak třeba někdo ozve, že ty předměty chce. To já pak časem taky nějakým způsobem udělám, že zreviduju ty předměty, které mám, ty unikáty, ty sety a tak podobně. A vyberu z toho jenom ty, který chci nechat, kvůli ať už tomu, že je budu používat, nebo kvůli tradu. Zbytek buď prostě jenom vyhodím, nebo prodám, to už je tak nějak jedno. Ona potom většina těch předmětů právě nemá vůbec žádnou, většina nemá potom vůbec žádnou hodnotu, takže to je prostě lepší vyhodit. Píše, že má zrovna 666 Magic Find, no tak. Teď jsem se zabugoval v animaci, to bylo docela vtipný. Jste mohli vidět, jak jsem sekal strašně, strašně rychle, to byl asi bug té animace jenom. Tak a zase, můžu si teďka vlastně vybrat, co chci, jestli chci víc. Jestli chci víc ten útok, nebo jestli chci víc do té aury těch 20, kolik to bylo, 21% damage. Ani jedno ve výsledku není špatně. Pro mě, když budu potřebovat třeba ještě nad ten rámec těch, já nevím, 30 levelů nějaký úrovně, tak pro mě bude lepší,
dá to spíš do sacrifice, protože se mi tím zvyšuje u toho zílu, zvyšuje se mi u toho zílu ten damage o 12%. Není to moc, takže to není v tom matematickém výsledku tak dobrý, jako je ta aura, ale zvyšuje vám to vlastně trošičku variabilitu, kterou máte k dispozici, když pak narazíte na fire immunity. To znamená, že se jim nemusíte úplně nějak za každou cenu vyhejbat a můžete s nima bojovat, protože máte dost fyzického damage, fyzického útoku, abyste je zabili. To právě, kdybyste to všechno cpali vlastně do té aury, tak si myslím, že byste nedosáhli toho maxima ještě předtím, než byste resetovali postavu. A tím pádem vlastně byste měli drtivou část toho damage, ten fire, a pak byste měli s těma monstrama obrovský problém. Protože by vám chyběl ten fyzický damage. Tak, tady abominable je v pohodě, tady bohužel teda kostlivci, ty jsou trochu nepříjemný. Ty důvody jsem zmiňoval taky už několikrát za ostatní postavy. Naštěstí tady ta aura snad by to mohla vyřešit, a tihle hlavně jsou vlastně jakoby ty první a nemají takovej, jednak takovej damage a jsou jakoby v úvozovkách hloupější. To znamená, že po vás nejdou tak často. Nejsou tak agresivní, čehož právě můžete snadno využít. Tak, mrknem tady, Evil Urna tady je, vypadá to možná na nějakého unikáta, je jich tady docela dost. A uvidíme, co nám z toho, jasně, Temptreska, to taky asi nikoho nepřekvapí, má na sobě Holy Auru, teda Holy Freeze Auru, což bylo trochu nepříjemný. Ale jinak A-OK. No, vidíte to a vypadly mi vzácný boty, Chain Boots. No, takže vidíte, že z toho stojanu padají nejenom normální předměty, ale můžou vypadnout jednak magický, jednak i vzácný předměty. Nejsem si úplně jistý, to se mi nikdy nestalo, jestli z toho stojanu může vypadnout unikátní předmět. To si myslím, že asi ne. Tak, s těma se tady zabývat vůbec nebudu, proběhnu to dál. Samozřejmě, zase jsem zaseknutý v té animaci, to je zajímavý. Ale to možná bude fakt jenom animace, protože divil bych se, kdybych sekal takhle rychle. Myslím si, že to souvisí s tím, jak se posílají data na server. Vlastně ten server to vyhodnotí špatně, pak tu animaci dohání vlastně tím, že mu pošlete v uvozovkách pošlete vy ze svého počítače ty data. Myslím, že to je trošku chybka. Ale ověřit si to těžko můžu, protože ten damage je teďka tak velký, že nepoznám, jestli když takhle rychle sekám, jestli vlastně jim usekám ty životy taky tak rychle. Protože když mám všechno na jednu, na dvě rány, tak se pak těžko jako odhaduje, jestli toho damage bylo víc nebo ne. Ve výsledku. Je, on má úroveň. Tak to je zázrak. Tak, Rosenstein. Hop, hop. Tak, Aňa, cesta tam a zase zpátky. Nezapomeňte, vždycky si s ní musíte nejdřív promluvit. Spousta hráčů taky dělá chybu, že si s ní nepromluví a rovnou si hodí tam portál a pak přijdou na to, že si s ní nepromluvili a musí tu cestu vlastně takhle tam a zpátky absolvovat ještě jednou. Takže utratíte jeden tam portál navíc. Ne, že by to byla nějaká chyba nebo problém velký. Tak, jenom doběhnu tady splnit ty úkoly. Qualkek, Ral Ortal Runy, Larzuk a The Socket, jasně. Nic, co by bylo neobvyklého, už moc dobře víme, známe. Už jsme to tu proběhli několikrát. Svitek na rezisty, fajn věc. A tady, tohle. Ha, já tady mám ještě Saigny nějaký v tom. Asi jsem je někde sebral a zapomněl jsem na ně. To se tak občas stane. Tak.
Takže upgradeovat runy. Segny jsem mohl prodat. Tak a jdeme za Nilatakem. Podívat se do jeho doupěte. Tak, co nám dala hezkýho? Crown Shield. 11 rezisty a plus 5 rezisty. To je snad jeden z nejhorších štítů, který jsem kdy viděl, že by mi dala. Neuvěřitelný. To spíš bylo jak urážka tohleto. No. To brzo zjistíš, co je tohle. Hele, Fire Enchanted, tak to bude trochu nepříjemný. Je přesně ono, vidíte, že stačí i jenom vlastně to, že je Fire Enchanted. Už máte trošičku problém, že to trvá dlouho, než ho zabijete, takže... Bacha na to. Nicméně tady v síních už je to zase taková stejná písnička. Většinou se to snažíte jenom proběhnout do nějakého z rohů. Já to většinou beru takhle rovně vlastně z toho vstupu, protože tady naproti bejvá vstup níž. Pokud není tady, tak pak rovnou běžím takhle doleva nahoru, protože tady za rohem hnedka může být další vlastně lokace, ze který se pak jde níž. A pokud to není ani tady, tak už potom člověku nezbývá nic jiného, než to proběhnout na druhý konec mapy. A jak vidíte, tak to bylo právě tady vlevo nahoře. Jo, takže tady je právě dobrý naučit se nějaký takovýhle vzorec, podle kterého to proběhnete. Zase rovnou z průchodu, rovně. Tady možná zabít takhle pár nepřátel, aby mě nezabili. Když jeho zabije stejně Nilatak, takže ono je to celku jedno. Tady trochu nepříjemnost, že se mi pletou do cesty. Tady pokud narazíte na tohleto elko takhle v rohu, tak pak popoběhnete tady doprava dolů. A dáte se tady doleva, pokud tady zase nejsou schody, tak postup je zase úplně stejný jako předtím. Prokletí je nepříjemný, doufám, že ho zabijeme dřív, dobré. Jo, takže tady vidíte, že jsem našel vlastně pravej spodní okraj mapy a tím pádem můžu běžet podél té levý zdi takhle zase nahoru. Pokud nenajdu potom schody níž tady v tom rohu vejš, vlevo zase na stejné pozici, tak jak vidíte, zase mám štěstí, bylo to na stejném místě, tak i pokud by to tady nebylo, tak bych to potom proběhnul na druhý konec mapy, naproti. Ale jak říkám, ta pravděpodobnost, aspoň z mý zkušenosti, je taková, že je větší takhle, jak jsem teďka běžel, že běžíte rovnou naproti, pak to střihnete vlastně, pokud to tam nenajdete, tak to střihnete doleva. A ta šance, že se tam právě objeví ty schody, je poměrně velká. No, Large Charm teda vezmu. Zatím ho nějak nevyužiju. To, jak najít Nilataka, to už samozřejmě všichni znáte z mých průchodů, takže to už vysvětlovat nebudu. Vezmeme si tady krásně živůtky další a další Sacrifice. Tak, to tady zkusím nějak proběhnout. Tohle je taky dobrý trik, že můžete běhat takhle kolem a ta aura zabije všechno kolem něj. Pokud tam něco zůstane, tak on už potom nestihne s nima nic udělat. Takže ho potom relativně snadno zabijete. Tam je blbý, že se vám většinou, pokud máte trochu slabší charakter, ne jako vy, ale ta vaše postava, pokud má slabší vlastnosti, tak se vám potom většinou stane to, že ten žoldák vlastně naběhne jakoby dopředu, začne to tankovat. No a v tu chvíli je to voda na Nilatakův mlýn, který pak začne sázet tu svoji Corpse Explosion a úplně snadno vám toho mercenaryho zabije. Tak. Každopádně Nilatak je mrtev. Mi řekneš tohle, tady možná prodám ještě tohle. Jasně, k ničemu. Tak, takže Anja by mi teďka personalizovala předmět, pojmenovala ho po mně, ale to já už úplně nepotřebuju, protože mi to nic nedá a můžeme běžet spokojeně zase dál. Ne, tohle nebyl.
Tahle šrajna, myslím, byla na staminu. Jo. Šrajny se obnovujou každých 10 minut, tuším, takže když najdete nějakou dobrou, která se vám hodí, třeba na drahokamy a podobný, tak si zapamatujte třeba, kde je, můžete se k ní normálně pravidelně vracet, každých těch cca 10 minut. Což vůbec není špatný, když fakt jako vám chybí někde nějaký drahokamy, protože jste je někde prostě utratili v těch receptech, tak určitě není na škodu si to takhle zapamatovat a můžete si vlastně dohnat ty drahokamy tímhletím způsobem. Akorát to musíte mít na paměti. Pokud to chcete fakt jako hodně hrotit, tak si nastavíte nějaký časovač a na to místo se prostě vždycky po cca 10 minutách vrátíte a po každý si vylepšíte ten drahokam o jeden level vejš. Tak. Tady zase teďka bez problémů. Slashři jsou samozřejmě trochu nepříjemný těma svýma vajnama vlastně, těma takovýma, ani nevím, jak to nazvat. A ani bych to nějak nedokázal popsat, co to vlastně používají. Protože oni jako to jsou kořeny. Jako vines, jo, že jsou to vlastně jako kořínky, že jo, ale je to tak zvláštní animace, ale Frozen Tundra vezmem. Můžeme jít rovnou dál, proč se tam zdržovat? Každopádně jsou tím dost nepříjemný, má to velký fyzický útok. Nevím, jestli oni jako ti nepřátelé mají třeba nějakou v úvozovkách penetraci, že vás rádi penetrujou. Spíš jestli to není tak, že třeba, já nevím, vám snižujou obranu nebo něco takového. Protože to je nepříjemný nepřítel. Pro fyzický charakter je právě dost nepříjemný, pokud potom už toho armoru máte dost, tak najednou zjistíte, že ty slashři nebo jak se jmenujou, tak nejsou zas tak nebezpeční. Takže já si myslím, že to má prostě něco dočinění s armorem, ale nejsem si jistý, co konkrétního. Ale pokud vám snižou armor, tak právě i ten rozdíl těch úrovní může udělat potom docela s tím jakoby psí kusy. Takže bych se vůbec nedivil, kdyby to tak bylo. A tady jsem dveře. Jo, jak vidíte, je úplně bez problémů. Tady spíš je ve větším nebezpečí ten žoldák, protože jak běžím hodně dopředu, tak on se vždycky někde zasekne. Teď se teda zvládnul teleportovat, tak aspoň něco. A já měl docela velký štěstí, že se mi tady objevil, že se mi to objevil vlastně i waypoint, takže pohodička. Jasně. Z evil urny tady nikdy nic nevypadne, nic nevyběhne, takže se bát nemusíte. A Ancient's Way už se pomaličku, ale jistě blížíme k těm prastarým. Cannot be frozen by se tady docela hodilo, ale to se hold nedá nic dělat, na normál člověk ani neočekává, že byste našli nějaký unikát, který má cannot be frozen. Samozřejmě nic vám nebrání udělat si Rime Shield, ale o tom už jsem mluvil, že Rime Shield v mém případě by přicházel v úvahu jedině, kdybych našel nějaký paladinský štít, na kterém budou už sami o sobě slušný rezistence. Ten jsem zatím nenašel, takže to nějak nehrotím. Klastorp a Areat Summit, výborně. Já ho klidně vezmu, protože vím, že to přežiju, lahviček mám dost. Takže jsem úplně v pohodě. Tady na normál je dobrý zaměřit se na Madavka, protože Madavk má malou obranu. Má dost životu, ale má malou obranu, takže ho poměrně snadno zabijete. A když tady pak vytankujete ten damage, tak dokážete zařídit i to, že ten váš mercenary to přežije. Vlastně nejtužší nepřítel z těch cí na normál je právě Korlik. Talik teda, protože má velkou defenzi.
Takže s tím fyzickým charakterem, který útočí na blízko, máte trochu problém, protože jak má vysokou obranu, tak mu dáváte hodně malý damage. No a Korlik, ten je tak jako někde mezi, no, řekněme. U Korlika je právě dobrý to, že nemá nějak silný vlastnosti, ten jeho leap vám v podstatě nic neudělá, takže ani ten jeho damage je takovej, jak říkám, je mezi nima dvěma. Talik nemá tak velký damage, ale ta obrana je velká, takže to prostě tankuje a ten Madavk má hodně životu, ale malou defenzi, ale velký damage zase, takže oni se jako vzájemně opravdu doplňujou a na normál to třeba tolik nepocítíte, ale minimálně od Nightmareu už potom ten rozdíl bejvá třeba docela znatelný. Tak, jak vidíte, ten damage nějak výrazně neroste tím, že si dávám bodíky do toho, do Sacrifice, protože to je jenom 12% do toho zílu, takže pokud máte základní fyzický damage malej, tak těch 12% v podstatě vůbec nepoznáte. A tu jednu lahvičku, co jsem mu teda musel dát, tak mu teďka tak si takhle vezmu. Takže jsem ty ancheny dal úplně jak nic, měl jsem z toho level. Akorát tady se teda obávám, že už to asi nepřežije, no, že tady už těch nepřátel opravdu silných asi bude dost. A on samozřejmě tím, jak běží takhle trouba hodně dopředu, tak se obávám, že to asi úplně jako nedá, no. Au. To je trochu nepříjemný. Tady zase na druhou stranu máte výhodu, když ho máte sebou, že on nějakým způsobem, nevím proč, je to tak vymyšlený, ale nějakým záhadným způsobem ty výbuchy těch berserků těm žoldákům skoro nic nedělají. Takže takový trochu opačný efekt, jakou má Hydra. Že vlastně Hydra nedělá skoro nic vám, když máte rezisty. Ale naopak ty žoldáky, ta Hydra úplně brutálně seká, takže... Hele, vstup do třetího patra. Asi jakože jo, no. Já waypoint nutně nepotřebuju, protože prostě vím, že to zvládnu. Nepříjemný by samozřejmě bylo to, že já nevím, by mi vypadnul internet, jo, nebo prostě něco. Tam záleží, jak chcete bejt, jak moc vlastně jakoby safe to chcete hrát. Jestli ten waypoint tady prostě chcete nutně nějak najít, tak si ho samozřejmě najděte. Abyste se sem pak případně mohli vrátit, když se vám něco stane. Takže když já nevím, třeba nemáte stabilní internet, nebo se zrovna hádáte se svým mladším bratrem, nebo sestrou, že se máte vyměnit tu počítače, tak samozřejmě chápu, že není vůbec od věci si ten waypoint vzít. A pak se sem vrátit později. Tady ne. No a já ještě zvládnu jeden level získat teda předtím, než půjdeme na bála. Když budu mít nějakou 29 level, což je řekněme celkem standardní. Akorát vtip je v tom, že tady se Zíladinem to bylo o to snazší, že vlastně jsem nemusel skoro nic zabíjet. Ne skoro, jako zabil jsem těch nestvůr samozřejmě spoustu, že jo, ale jakoby svým útokem, že jsem nemusel moc toho zabít. Vlastně 29 vy máte v případě, že opravdu docela poctivě zabijíte po cestě ty monstra. A jak vidíte, tak já vlastně mám stejný level, aniž bych se nějak aktivně snažil zabíjet velký množství nepřátel. Tě, zase vstup, to je jako zázrak. Zázračně namixovaná ta mapa teda. Zkusím vytankovat, ale... Přežil to. Uvidíme, jestli to přežije až k bálovi, protože tady bude určitě minimálně jeden unikát někde. A zrovna ty sukuby dávají jako docela dost velký damage tím ohněm. Jsou tady deathlordi navíc, takže i mně to stojí už nějakou lahvičku, přece jenom když jich je hodně a tankujou si to vzájemně, tak to není úplně... Tak to není úplně jako super. A on samozřejmě hlupák může naběhnout někam úplně dopředu a může ho to stát život.
Tak, teďka očekávám Decryptify auru na sobě. Ale to není něco, co by mě překvapilo. Pojď tady pryč, dozadu, oni tě zabijou. Tak, Annihilatrek, vidíte, immune to fire. Má tu imunitu na fire, ale jak vidíte, tak i ten fyzický damage můj na to bohatě stačil. Tak, ještě si vezmu teda jednu manu. Tři lahvičky by mohly stačit potom na bála. No, tady to jejich fouknutí je vždycky hrozně nepříjemný. Takže tady už to asi... Tady už to chlapec asi zabalí. A je to vidíte. Papa. Jo, tak on by to stejně zabalil, on by to stejně zabalil tady, jo, takže... Byste se divili, proč jsem ho třeba neléčil, nebo proč jsem nešel do města, abych ho vyléčil, zbavil ho toho jedu. Tak tohle byl ten důvod. No, tady skutečně jakoby dostal prostě moc a... Hlavně problém jsou tam ty hydry. To je asi největší potíž. Vlastně s těma hydrama vy nic neuděláte a on vždycky se tam jako do nich naběhne. Musí být trochu opatrnej, protože bych jako do nich nerad úplně nějak desynchronizace. Nerad bych do nich úplně jako naběhnul, aby šli do mě všichni. Teď se hra desynchronizuje, takže bohužel nezbývá nic jiného, než to usekat. Velký zase štěstí mám, že mám na sobě těch 50%, že budou utíkat ode mě, když se do nich trefím. Takže jsem díky tomu vlastně přežil, že kdyby do mě sekali všichni najednou a měl jsem málo životů, tak by mě asi ukousali. Akorát nesmím udělat stejnou chybu teďka, protože by mě to opravdu stálo život. Když tady na mě naběhnou Minions of Destruction, tak to bude trošku jiná písnička. Samozřejmě můžete to zase číznout, takže vylákáte ven, odběhnete okolo nich a je to v pohodě. A nebo to děláte tak, že prostě budete pomaličku popobíhat kolem nich. Ježiš, spectral hit zrovna. Budete takhle jako popobíhat od nich. A ona je bude zraňovat postupně ta aura, takže při nejhorším se vám podaří to, že je prostě ukoušete tou aurou. Tak, myslíte... Ne, víc než teda jednoho jako nemá úplně smysl plácat. Ne, to nebyl dobrý nápad. Sorry. No tak. Oni mají takový štěstí, že si vždycky dobře stoupnou. No, ten můj fyzický damage a elementální damage prostě není ještě dostatečně velký na to, abych se jim prostě vyrovnal v přímém střetu. Takže to musím postupně, no, jede na skoň, hurá. No. No a teď už to půjde. Teď už si líčuju nějaký životy, takže už jsem schopnej to nějak zvládnout. Tak. Rivku zrovna úplně nepotřebuju, ale... Co se dá dělat? Tak, tady trochu bug. Vidíte přes zeď. Jsem taky ještě neukazoval. Když si stoupnete tady na kraj, tak vidíte tady dolů přes tu zeď, takže snadno odhalíte, jaký jsou tady proti vám nepřátelé, podle toho se můžete rozhodnout, jestli půjdete dál nebo ne. Když tam je prostě něco, co víte, že nedáte, tak asi nemá úplně smysl tu mapu zkoušet čistit. Tak jednoho jsme tady zapomněli, musím jít k němu blíž, oni mají větší dosah. Ale dobré, Rivku si vezmu s dovolením. Tak, tadada. Vždycky je lepší hodit si sem prostě portál, aby se cokoliv podělalo.
Tak a teď by mě zajímalo, jestli je to bug, tahle ta animace, jak vidíte, nebo ne. Vypadá to, že no možná i jo. Já nevidím, jak rychle mi to vyžírá manu nebo ne. No. Ale že bych mu nějak výrazně zase bral ty životy jinak než klasickým použitím toho zílu, to taky ne, takže fakt si nejsem jistý. No, tady vidíte vlastně, že ta 29 level není až tak dostačující. Ideální by bylo mít prostě 31, 32 na něj třeba. Ne-li samozřejmě víc těch levelů, ale celkově se to dá zvládnout. Není to zase tak nic těžkýho. A vidíte, že na normál prostě s tímhle buildem úplně v pohodě. On nějaký ty rezistence má samozřejmě, takže vám to trvá vždycky trochu díl než obvykle, ale žádný silný monstrum to zrovna není, takže easy. Tyrael nám takhle krásně poděkuje, nevypadlo z něj extra moc velkých věcí a hlavně ve větším počtu. Tak, klapka a máme to za sebou. Tady to vidíte i potvrzený, jsme slayeři. A bude zajímavý teďka sledovat vlastně ten průchod na Nightmare. Já už tam zkusím naběhnout v těch příštích dílech průchodu tady za tu postavu. Zkusím tam naběhnout už na té 29. úrovni, aby jsme viděli, jestli ta aura bude stačit na ty monstra. V té kombinaci se základníma předmětama. A budu to chtít samozřejmě dofarmit do toho levelu 38 nebo něco takového. Podíváme se schválně, protože ty předměty tam mám připravený v inventáři. A to nás potom vystřelí, to nás potom vystřelí nahoru. Tak, takže tady Flash Render 38 skutečně. Mám tady připravený na 34, 37 ještě další dva předměty, Guillaume's Face a Magnus Skin. Což lepší je zrovna ten Guillaume's Face a potom ty rukavice Magnus Skin bych vyměnil buď a nějaký lepší rukavice, který bych našel, ať už unikátní nebo vzácný. A nebo samozřejmě se potom později nabízí ta varianta Laying of Hands. Ale to je ještě poměrně daleko. A tady na 30 teda už mám i Night Smoke, který teďka ale nevyužiju, protože bych musel vyměnit celý ten set. Takže ten postup, já bych mohl použít tenhle armor. OK, tam jsou taky rezisty. To bychom možná i tak nějak i dali dohromady, ale až možná na té 37. Halo mi může zůstat a zbývají mi to 3. Ale ve chvíli, kdy já si vezmu jiný armor, můžeme se podívat, tak pořád mi to zůstane tohle a pořád mi to zůstane tohle, takže ono to ještě půjde, ale kdybych si sundal ten opasek, tak už tam ztratím těch 50% better chance of getting magic items. Celkem jsem o tom přesvědčený. Já tady zatím, ježiš, ono to bylo ethereal. Já tady nejdřív ještě prodám ty předměty, ať mám místo v inventáři. Protože až si teďka sundám pásek, tak se mi hodí lahvičky do toho, do inventáře. Ale chtěl jsem se podívat, jo, zmizí tam ten magic find, takže to není úplně žádoucí. To znamená, že já to můžu nechat takhle, s tím páskem. Ten pásek není ve výsledku tak špatný, nějaký fire resisty a hlavně 4 řady. A místo toho si můžu vzít třeba tenhle ten armor, který má na sobě armoru prostě víc. A ty lightning resisty jsou tam taky.
Jasně, a teďka teda kolik máme rezistů? No a vidíte to, mám skoro maximální rezisty, takže v tomhle směru jsem docela v pohodě a je otázka teda, jestli budu chtít a jestli budu potřebovat používat ten Guillaume's Face. Ale špatný by to asi nebylo. Když se to potom zkombinuje právě s tím Flash Renderem a to už by pak znamenalo teda zresetovat tu postavu. Protože já teda začnu potom používat ten Nightsmoke, hodím si Guillaume's Face, hodím si rukavice a hold si zatím nechám ty Cygny na sobě, dokud nenajdu třeba lepší boty. A pak tady na té 47. úrovni mám Gore Ridery, takže to můžu vlastně takhle jakoby namixovat. Tady asi nemám, War Travelery nejsou špatný úplně, ale... Jako jsou tady ty, je tady ten Magic Find. Čtyřicátý druhý, to bych podle rezistů vlastně mohl vyměnit a mohl bych to používat vlastně tak, že bych první vlastně používal ty War Travelery a pak bych to vyměnil za ty Gore Ridery, tím bych vyhodil ty Cygny, které by tady zbyly jako poslední. OK, že to můžu nechat teďka v tuhle chvíli takhle a od toho dalšího levelu se teda uvidí, jak to bude. Protože já tady ten Nightsmoke mám připravený a Nightsmoke právě potřebuje level 30, takže to stejně nemůžu používat dřív. A tím, že to je vylepšený level, předmět teda vylepšený na exceptional verzi, tak má taky už vlastně 4 řady. A já jsem si chtěl koupit akorát lahvičky, abych na to příště nezapomněl, tak. A to je tak, co bych tomu jako dodal, no. To je vše, přátelé, máme jako novější armor, takže už nejsme takový zářivý, jako jsme byli, ale jsme krásně rudě červený, takový běhající Drákula. A jak jste viděli, tak ten normál je poměrně v pohodě, bylo to zase svižný, ten pátý akt. Prostě pokud nenarazíte na nějaký imunity, na physical damage nebo na fire, tak v podstatě nemáte sebe menší problém. Protože v podstatě i na Nightmare do určitý míry platí pravidlo, že nejlepší obranou je útok. Takže pokud máte ten damage takhle velký, vlastně jak vidíte tady, tak víte, že na ten normál prostě můžete to proběhnout úplně jak nic. No. Takže tady spíš potom půjde o ten přechod, z tohohle buildu, z té Holyfire aury na ten zíl s tím fanatismem. Tam jsem hodně zvědavý, jak to bude vypadat, protože z hlavy jakoby nevím tu matematiku, jak to bude vypadat. Jo, tam jde o to, že my si pak nasadíme ten Flash Render, který má slušný damage, ale nevím, jak to bude vypadat. Co je ale super, je, že ten build dohromady potom bude mít na sobě hodně těch dodatečných efektů, jako je Crushing Blow, Deadly Strike a Open Wounds, kde Deadly Strike je dvojnásobný damage, Open Wounds je krvácení a Crushing Blow je vlastně zásah, kterým snižujete tomu monstru, tomu protivníkovi životy procentuálně z aktuálního počtu životů, který mu v tu chvíli zbývá. Takže to je potom ve výsledku docela dobrá kombinace a ten damage nemusí být ve výsledku až tak špatný. Ale to se dozvíme, až tu postavu zresetuju někdy v budoucnu, někdy příště. Takže mi nezbývá nic jiného, než vám pro tentokrát poděkovat. Já doufám, že se vám ten průchod na normál za Zíladina líbil, i když pořád to ještě není ten Zíladin, na kterýho tady čekáme všichni. A doufám, že se brzo společně shledáme u dalšího dílu a u dalšího pokračování průchodů v Diablo 2 Resurrected. Tak se mějte hezky, přeju příjemný zbytek dne, týdne, ať už koukáte kdykoliv. Nezapomeňte někomu říct, že ho máte rádi a někdy zase na viděnou. Tak ahoj.